Dobrý den, přátelé. To nám to od pondělí rychle uteklo, že? Je čtvrtek, takže se kvapně blíží víkend, ale ještě rychleji připlul monitor. Tak hubky dubky, jdeme na to. Jen jako obvykle imaginárně potřeseme pravicí a virtuálně políbíme na čelo dnešní oslavenkyně, kterými jsou, jako již po několikáté, nositelky slovanského jména, které se vyvinulo z francouzského blánč. Dnes je to tedy běla. Milé běly, přeji vám vše nejlepší k svátku a zvu vás na projíždku mediálním prostorem. Hned na začátku se podíváme, jak jinak, do Spojených států. Včerejšek byl inaugurací nového prezidenta Spojených států. 46. Osobně jsem přesvědčen, že se máme na co těšit. Zvláště když ve svém prvním prezidentském projevu řekl: Demokracie zvítězila. Středeční inaugurační den popsal jako Den Ameriky a Den Demokracie. Položil důraz na to, že chce být prezidentem všech Američanů, ať už pro něj v listopadových volbách hlasovali nebo ne. Biden zmínil podle něj největší problémy současných Spojených států. Národ se musí postavit nadřazenosti bílé rasy. Řekl a zařekl se, že sen o spravedlnosti neustoupí. Tak se teď podívejme na to, co si myslí o následném vývoji ve Spojených státech jeden z nejlepších amerických komentátorů Paul Gray Roberts. Podívejme se jeho očima na to, co lze očekávat. Tenhle článek vyšel 12. ledna, tedy 10 dní před inaugurací Bidna na thesaker.is a 18. ledna jej u nás otiskl zvědavec. Je to poněkud delší, ale čas, který tomuto článku věnujete, bude čas velice užitečně strávený. Čas, který vám poskytne přesný pohled na situaci v dnešních Spojených státech. Paul Gray Roberts svůj komentář nazval: Demokraté zahájili útok na červené státy USA. Občanská válka se rozhořívá. Úvodní salvou proti červeným státům to je státy s tendencí volit republikány je bod obžaloby proti prezidentu Trumpovi, který 11. ledna přednesla šéfka sněmovny reprezentantů Nancy Pelosiová a demokratičtí představitelé David Cicilín, Ted Lieu a Jamie Ruskin. Tolik ke slibu Bidena o sjednocení země. Co je záměrem tohoto bodu obžaloby? Nemůže to být odstranění tampa z funkce, protože Trump opustí úřad ještě předtím, než Senát bude moci hlasovat o impeachmentu. Neexistuje nic takového, jako obžalování osoby, která už není ve funkci. Takže je evidentní, že impeachment nemá co dělat s odstraněním tampa z úřadu. Jak tohle sjednocuje zemi po ukradených volbách? Obžalbou prezidenta jehož lidé, kteří ho volili, považují za oběť ukradených voleb. Další urážkou, která je více zraní a rozlítí, minimálně 75 milionů trumpových voličů a mnoho čestných demokratů považujících volby za ukradené. Hodně američanů a lidí v zahraničí nechápe, že ve volbách v roce 2020 Trump oficiálně získal 74 milionů 222 958 hlasů. To je oficiální číslo, které je sníženo o 10 milionů zatajených hlasů, které byly použity proti němu. Při prohře, v uvozovkách prohře, Trump tedy získal 74 milionů 222 958 oficiálních hlasů, což je více, než kterýkoliv zvolený prezident kdy získal s výjimkou Bidena. Jehož počet hlasů byl navýšen o 10 milionů podvodných. Jak může být země sjednocena, když je jedna její polovina demonizována? Co pak jsou hrozby a odvetná opatření ze strany demokratů proti Trumpovi a jeho příznivcům nějakým sjednocením? Sledoval jsem prezentace nezávislých odborníků ke třem státním legislaturám týkajících se podobných důkazů, které bez pochyby ukazují, že volby byly v nerozhodných státech ukradeny. Někteří odborníci vysvětlující ukradené volby byli lidé barevné pleti, stejně jako mnoho jiných lidí, kteří pod trestem křivé přísahy. Podepsali místo přísežné prohlášení o volebním podvodu, jehož byli svědkem. Média tyto informace nikdy nezdělila veřejnosti. Ani žádná média, volební úředníci, ministerstvo spravedlnosti nebo kongres neproskoumali důkazy. Zdrcující důkazy jsou ignorovány. Ať už věříte tomu, že Biden, Nejnudnější a nejvíce mdlý prezidentský kandidát v dějinách Ameriky získal 81 milionů hlasů, nejvíce v dějinách Spojených států vůbec. Proč Pelosiová a demokraté chtějí, aby je polovina země ještě víc nenáviděla a nedůvěřovala jim, když obvinili prezidenta, jemuž ukradli znovu zvolení? To je jako sypání soli Vždyť již polovina země považuje Bidena za nelegitimního prezidenta a demokraty za totalitáře posedlé touhou pomoci nepřátelské k demokracii. Co Pelosiová dosáhne tím, když bude prohlubovat tuto imič demokratů? Zatracuje tím svoji stranu i sebe? Proč? Odpověď zní vyvolat strach u republikánů a příznivců Trumpa. Demokraté uplatňují otevřenou bezostyšnou odplatu, aby vystrašili republikány a příznivce Trumpa. Kamkoliv se podíváte, republikánští členové kongresu, jak ve sněmovně, tak senátu, současní i bývalí členové Trumpova kabinetu, současní i bývalí zaměstnanci Bílého domu, všichni Trumpa veřejně odsuzují a izolují se od něj. Naposledy to byla Fiona Hillová, dříve členka Trumpovy rady pro národní bezpečnost. Odsoudila Trumpa za to, že nás přivedl na pokraj občanské války. Všimněte si, že pro republikánskou Fionu Hillovou to nejsou ukradené volby, které nás přivedly na pokraj občanské války, ale protest proti ukradeným volbám. Tohle je pozice republikánské strany, jinými slovy Republikáni to vzdali. Pro národ jsou zbyteční. Jak je patrné z mnoha videí, jež zpřístupnili lidé, kteří se účastnili demonstrace, policie kapitolu umožnila protestujícím vniknout do kapitolu. Trumpovi příznivci však nebyli dost chytří na to, aby neskočili na vějičku. Jakmile byli uvnitř, demokraté z toho udělali povstání a útok na kapitolu. Splnilo to svůj účel. Zastavilo to předkládání důkazů kongresu o ukradených volbách. Republikáni, vyděšení z prestitutů, jednohlasně prohlašující, že to byl pokus o převrat ochably a zachraňují si své politické životy, neboť vědí, že jinak by byli obviněni z napomáhání a podněcování Trumpova povstání. Demokraté mají v úmyslu je nechat, a tohle je právě důvod impeachmentu. Příznivci Trumpa se tomu také nevyhnou. FBI, která byla ruku v ruce s demokraty během aféry Russia Gate a mystifikace kolem impeachmentu, jde nyní po těch, kteří se zúčastnili demonstrace na podporu Trumpa. Jména osob, pro které FBI nevymyslí důvody k zatčení, předá prostitutům, kteří už se postarají o to, aby byli tito lidé propuštěni z práce. Za účast na demonstraci na podporu Trumpa již byli propuštěni různí policisté, korporátní zaměstnanci a řídící pracovníci, včetně finančního ředitele, umělcům poklesly nabídky. Na očkovaní tupí školáci přivedli své rodiny na mizinu, neboť udávali své rodiče za to, že se účastnili demonstrace, na je propustili z práce. Děti udávající své rodiče médiím představují asi tu nejhorší část útoku demokratů na Ameriku, neboť to poukazuje na to, že liberální propaganda, která platí za školní vzdělávání, ničí solidaritu a lojalitu v rodinách. Bez rodin však neexistuje žádná společnost. Bez rodin nemůže v zásadě země existovat. V mnoha ohledech jsou nyní američané lidé, kteří nemají zemi. Jak ukazuje nehorázná veřejná krádež prezidentských voleb, demokracie je pro elity a instituce ve Spojených státech mrtvou hodnotou. Slovo demokracie však bude i nadále používáno jako krytí pro oligarchistickou vládu v zájmu několika málo lidí. Všichni ti, kdo najdou odvahu spochybnit vládu několika mála lidí, budou demonizováni jako nepřátelé demokracie. Tohle už zažíváme. Prezident Trump a jeho ubožáci v uvozovkách ubožáci jsou již prohlášeni za nepřátele demokracie. Bez ohledu na to, zda Američané věří, že Trump a jeho podporovatelé jsou nepřátelé demokracie, mnoho z nich dostane strach a bude jednat v souladu s tím. V opačném případě to budou právě oni, kdo bude vyřazen, propuštěn z práce a soudně stíhán. Nejsem vůbec optimistický. Jeden z důvodů nedostatku mého optimismu je to, že žijeme v době dezinformací. Establishment používá dezinformace k tomu, aby se veřejnost přizpůsobila jejich agendě. Dezinformace jsou používány k transformaci společnosti bílých. Dezinformace dokonce používají i Trumpovi příznivci ve snaze uchovat naději že ukradené volby budou zvráceny nebo že Trump bude znovu zvolen za čtyři roky. Další důvod, proč nejsem optimistický, je ten, že čtu komentáře na webových stránkách odvážných a bystrých komentátorů v naději, že se setkám s inteligencí a větším uvědoměním, které by mohlo vést k účinnému odporu. Ale co nacházím? Neschopnost lidí pochopit, co si přečetli? Narcisty schovávající se za falešná jména, hnídopišství namísto dobře rozvážené prezentace a všudy přítomné troly ponižující autory obvinování ad hominem, které se šíří do sociálních médií. Nejsem také optimistický kvůli tomu, když vidím, že Trump. Který si zažil zlé síly establishmentu, si ještě neuvědomil, že poslední úder, kterým může zasáhnout establishment, je omilostnění Assangeho a Snowdena, kteří jsou persekvováni za zveřejňování pravdy. Důvodem je však také možná to, že mnoho vlasteneckých příznivců Trumpa uvěřilo verzi establishmentu, že Assange a Snowden jsou ruští agenti. Kteří jednali proti Americe. Ve Spojených státech, Kanadě a Austrálii, na Novém Zélandu, ve Velké Británii a v celé západní Evropě je říkání pravdy kriminalizováno. V důsledku toho budou zničeni lidé, kteří říkají pravdu. To platí i na univerzitách. Vládne politika identity a agenty establishmentu, když to překročíte, jste vyřazeni. Objektivní pravda byla nově definována jako bílý konstrukt, který slouží systémovému rasismu, misogynistům. Bílým lidem, zejména heterosexuálním bílým mužům, byla připsána role, kterou dal Karel Marx kapitalistům. Jsou to záštiplná vykořišťovatelská stvoření, která musí být zničena demonizací a indoktrinací. Tento proces již nějakou dobu probíhá ve školách a na pracovištích v rámci výcviku na zvýšení citlivosti. To je ideologie Demokratické strany, vnucované ideologie pošlapávají fakta. Jak domorodý Američan říká po starší ženě ve filmu Psanec Joyce Wells s Clintem Eastwoodem. Peklo přichází k snídani. Bílí lidé budou očekávat peklo. Abyste to vnímali, museli byste se podívat na schůzky Bidenova ministerstva spravedlnosti. Američané si teprve nyní začínají uvědomovat, že drahé vzdělání, které platili svým dětem, má za následek to, že jim byly ty děti ukradeny. Jeden můj kamarád mi nedávno říkal, že jeho syn s přítelkyní odjeli z demokratického státu, kde je nařízený brutálně tvrdý lockdown. A přijeli k němu do republikánského státu, kde život stále pokračuje a neliší se příliš od normálu. Po mnoha rozhovorech s nimi zjistil, že syn s přítelkyní litují toho, že se narodili bílí. Ke svému zděšení pochopil, že jejich lítost nad tím, že mají bílou pleť, není kvůli kvótám na zaměstnání a povýšení, které limitují jejich úspěch jako bílých lidí. Nebo ponižujícím školením o rasismu, které musí podstoupit jako systémoví bílí rasisté? Jejich lítost je způsobena úspěšnou indoktrinací, že jako bílí rasisté jsou zodpovědní za nedostatek úspěchu černých Američanů. Byl z toho zmatený a zeptal se mě, jak můžeme vzdorovat tyranii, která je nám vnucována, když mladší generace věří, že jsme se provinili a že nám nemůžou věřit s našimi svobodami? Ano, dobrá otázka. Jak? Mohli jste si všimnout, že na demonstraci na podporu Trumpa ve Washingtonu, za níž demokraté snadno učinili zodpovědného Trumpa, byli převážně starší lidé. Kde byli mladí? Zůstali doma a udávali své rodiče. Mladí američané se nenarodili do svobodné společnosti. Nikdy nezažili svobodnou společnost. Nejsou přizpůsobeni životu ve svobodné společnosti. Nemají tušení, co je za hranicí přístupu k internetu. Bylo to před dvěma desetiletími, kdy Bushův režim prosadil zákon Patriot Act. Bylo to před dvěma desetiletími, kdy republikánský prezident Spojených států vyhodil Habeas Corpus. Což je listina se soudním rozkazem, kdy se nespravedlivě vězněná osoba může dovolat nestraného soudce? Je to procesní záruka osobních svobod. Vyhodili z okna a vymohl si, že výkonná moc bude zadržovat americké občany na neurčito bez předložení důkazů soudu. Žádná advokátní komora, žádná právnická fakulta, žádný soud, Žádný kongres a rozhodně žádná prestitutní média nežádala impeachment pro Buše kvůli jednostranému uplatnění protiústavní výkonné moci. Během následujícího režimu, kdy se Obama stal prvním americkým černým prezidentem, který získal méně hlasů než Trump v roce 2020, byli popravováni američtí občané bez žádného soudního procesu. Nikdo však nepožadoval impeachment pro Obamu kvůli protiústavnímu a nelegálnímu vraždění amerických občanů. Jestli zrušení listiny práv není rebelí, tak co potom je? Oproti tomu prezident Trump, který napadl mediální monopol kvůli cenzuře, Napadl vojensko-bezpečnostní komplex za v manipulování Ruska do role nepřítele, spochybnil různé obchodní dohody kvůli tomu, že práce střední třídy byla přesunuta do zahraničí, jinými slovy výjimečný prezident, který zastupoval americký lid, a tento prezident byl zničen establishmentem a jeho mediálními a intelektuálními děvkami. Skorumpovaný a skažený establishment, jednající prostřednictvím demokratické strany s podporou monopolu nad veškerými komunikačními, měnovými a mocenskými zájmy vojensko-bezpečnostního komplexu a Wall Streetu, posílený nenávistí politické identity, která sahá až na akademickou půdu, do veřejných škol, advokátních komor. Korporací, soudnictví a indoktrinačních seminářů, které jsou Běloši donuceni absolvovat, dosáhl větší moci, než si kdy Stalin a Hitler dokázali představit. Spojené státy nejsou dnes hrozbou jen pro své občany, ale také hrozbou pro celý svět. Víra amerického establishmentu ve svou hegemonii činí ze Spojených států největší hrozbu, jakou kdy svět zažil. Složky ovládající Spojené státy popírající existenci objektivní pravdy, jelikož establishment definuje pravdu a pravda je jen ta, co slouží agendám vládnoucí elity. Neexistuje žádná jiná pravda. Kromě jiných hrůz to znamená, že obviněná osoba se již nemůže bránit. Jak ukázal soud s přeživším bratrem údajného pachatele bombových útoků na bostonském maratonu, podle vlastních důkazů FBI nebylo umožněno soudu předložit důkaz o jeho nevině, pouze vykonstruovaný důkaz, v úvozovkách důkaz, jeho viny. Když k tomu došlo, bylo jasné, že vláda Spojených států považuje právní řád za postradatelný kdykoliv zasahuje do jejich vlastní agendy. Demokraté samozřejmě nebudou vládnout. Vládnout budou zájmové skupiny, za něž se demokraté postaví. Jelikož republikáni opustili americký lid a připojili se k veřejnému pranířování povstaleckého Trumpa, zůstalo jen málo voličů, kteří budou volit republikány. Republikánská strana se sama zničila svojí zbabilostí. Co se dá dělat? Čekám na odpovědi. Když o tom přemýšlíte, říkáte si, jestli američané mají dostatek inteligence a uvědomělosti, aby přežili. Uvažujte o alternativní síti Parler, která necenzuruje. Proč si Parler vymyslel, že může být nezávislý, když je nezávislý na společnostech Apple, Amazon a Google? To, že si šéfové sítě Parler mysleli, že jim vládnoucí establishment umožní svobodu projevu, musí být zřejmě nový znak americké bezstarostnosti. Amerika se hroutí na všech frontách, morálně, ekonomicky, sociálně, Politicky i vojensky. Všechny americké instituce jsou skorumpované. Zhroucení Ameriky bude velký kolaps a ovlivní to celý svět. To, co teď bude následovat, s tím předchozím úzce souvisí. Tak se podívejme na článek Jany Markové, který jsem nalezl na pravém prostoru. Proti bílému muži nenávist nevadí. Voliče Donalda Trumpa je prý třeba přeprogramovat. Významná demokratická členka kongresu vidí uzdravení americké společnosti pouze skrve převýchovu pravicového bílého muže. Jaké šílené ideologii to budeme čelit? Alexandria ocasio cortezová je progresivní americká demokratická politička a aktivistka která se nyní stala ikonou americké levice. Pochází z Bronxu, který ostatně také v kongresu zastupuje. Je jí teprve 29 let a je tak nejmladší ženou, která kdy v kongresu působila. Tato mladá žena hispánského původu vidí budoucnost své země po zvolení Bidena prezidentem v tom, že nepohodlné hlasy američanů, kteří volili Trumpa, prostě pro příště eliminuje. Jak? Tím, že je podle svých vlastních slov přeprogramuje. Jestli to chce udělat stejně jako Nancy Pelosiová, která hodlá v kongresu zakázat výrazy jako máma, táta, syn, dcera a vůbec eliminovat ze života pouze dvě pohlaví a rovnou na to zřídit úřad s názvem Úřad pro rozmanitost a začlenění. Zatím neupřesnila. Nicméně je jí už teď jasné, že je potřeba zdvojnásobit, ale lépe ze čtyřnásobit objem finančních prostředků vydaných na tzv. ozdravné programy pro tyto lidi. Už jen to, že se někdo může takto veřejně vyjadřovat do médií a zaštiťovat se tím, že tito lidé, kteří volili Trumpa, museli nepochybně podléhat všemožným konspiracím, nepochybně jsou nebezpeční radikálové a zcela nepochybně bílí rasisté, je naprosto neuvěřitelné. Nedokážu si představit, že by se v dnešní společnosti někdo podobně vyjádřil například na adresu černochů, muslimů, židů nebo třeba Romů, aniž by byl trestně stíhan nebo při nejmenším donucen rezignovat na všechny veřejné funkce. Na základě svého přesvědčení požaduje zahrnutí těchto osob do programů tzv. deradikalizace – Sama uznává, že to bude běh na dlouhou trať a nebude to snadné. Asi proto ten deklarovaný obrovský objem potřebných finančních prostředků. Nejlépe samozřejmě zdaní těch lidí, proti kterým je namířen. Takové hezky komunisticko-levicové. Ostatně paní Kortezová by tak jako tak ráda nahradila kapitalistický systém spravedlivějším demokratickým socialismem takže se v podstatě není čemu divit. Opravdu Amerika zešílela a hodlá si podřezávat větev na níž sedí. Skutečně hodlá plivnout do tváře lidem, kteří ji budovali. Ale je to vlastně pochopitelné. Jaký mají vlastně progresivističtí politici jako paní Ocasio Cortezová vztah k zemi, v níž žijí, k jejím tradicím a hodnotám, které jí pomohly vybudovat, a k lidem, z jejichž daní žijí? Jak do toho zapadá neskrývaná snaha pomocí cenzury, sankcí, výhrůžek a trestů umlčet a převychovat spoluobčany, kteří nezdílejí jejich progresivistické názory? Svoboda a demokracie z dnešní Ameriky mizí stejně rychle, jako jsou mazány účty nepohodlných na sociálních sítích. Nenechme se ukolébat tím, že Amerika je daleko, my budeme na řadě hned po ní. Následujícím doplním Soniu Zikmundovou, která v pondělí přinesla obsáhlou reportáž o farmaceutických firmách a zejména pak o Pfizeru. Zakladatelka webu o bezpečnosti vakcín zasvěcená do farmaceutického průmyslu byla nalezena mrtvá. Pokud by se mi něco stalo, Napsala Brandy Vaughanová na konci roku 2019: Bude to násilný čin a vy budete přesně vědět, kdo a proč to spáchal. To uveřejnila ve svém článku Emily Mangiraci na lifesitnews.com. Brandy Vaughanovou, bývalou obchodní ředitelku farmaceutické společnosti Merck a zakladatelku webové stránky ork zaměřené na vzdělávání lidí o rizicích spojených s vakcínami, nalezl její devítiletý syn 8. prosince mrtvou. Podle organizace Ochrana dětí Bougánová údajně zemřela na komplikace se žlučníkem, ačkoliv nebyl citován zdroj zprávy, ani nebyly uvedeny konkrétní příčiny komplikací, například prasknutí žlučníku. Brzy po smrti Vogánové sdílela její přítelkyně Erin Elizabeth screenshoty příspěvků, které Vogánová uveřejnila na Facebooku v prosinci 2019, v nichž ujišťovala čtenáře, že nemá sebevražedné sklony ani nebere žádné léky, které by jí mohly způsobit náhlou smrt. Byla bych raději, kdybych tento příspěvek nemusela psát, ale vzhledem k určitým tragédiím, které se za posledních pár let přihodily, cítím, že je absolutně nezbytné zveřejnit těchto deset faktů. Prosím, udělejte si screenshot, abyste měli záznam, napsala Vogánová. Mám v tomto životě obrovské poslání. Přestože to velmi stěžují, až je to děsivé, nikdy bych si nevzala život. Tečka, pokračovala. S odkazem na svého syna Vogánova napsala Bastien pro mě znamená všechno a nikdy bych ho neopustila. Tečka. Dodala, že deset let nebrala žádné léky, jinými slovy neberu nic, co by mě mohlo neočekávaně nebo náhle usmrtit, napsala. Pokud by se mi něco stalo, bude to násilný čin a vy budete přesně vědět, kdo a proč ho spáchal. Vzhledem k mé práci a poslání v tomto životě, pokračovala. Během koronavirové epidemie se pod drobnohled dostala bezpečnost vakcín, přičemž mimo jiné odpůrci potratů vyjádřili své znepokojení nad spojitostí vakcín s potraty. Elizabeth také sdílela screenshot s textem, který obdržela od Vogánové, v němž vyjadřuje obavy z možné otravy, a zjevně tak odkazuje na smrt doktora Bena Johnsona v lednu 2019. Je to tak zvláštní, někdy si dělám starosti kvůli otrávení. Byl doktor Ben vůbec ženatý? Žil sám? Omlouvám se za všechny tyto otázky, jsem kvůli tomu tak naštvaná, zejména proto, že se dokonce ani nezabýval otázkou vakcín, ale mamografem. O němž by si člověk pomyslel, že je to bezpečnější téma. Vogánová, která dříve pracovala jako obchodní zástupce pro farmaceutický průmysl pro společnost Merck, vysvětlila ve videu v roce 2015, jak začala jako aktivistka mluvit o nebezpečí vakcín a farmaceutického průmyslu. Nejprve uvádí informaci, že v minulosti zastupovala společnost Merck lékem Vioxx. Když vyšlo najevo, že společnost Merck falšovala údaje o bezpečnosti léků a Vioxx ve skutečnosti způsoboval dvojnásobný nárůst srdečních infarktů a mozkových příhod u lidí, kteří jej užívali, tak jsem si skutečně uvědomila, že v zákulisí je spousta korupce a že když je nějaký lék na trhu, neznamená to, že je bezpečný, uvedla Vogánová ve videu. Dále uvedla příhodu z pozdější doby, kdy se během návštěvy kliniky se svým synem lékař s křikem vyřítil z ordinace, když ho požádala, že chce vidět příbalový leták vakcíny. To bylo pro mě obrovské varovné znamení, neboť jsem věděla to, co vím z předchozího zaměstnání, kdy jsem pracovala jako obchodní zástupce pro farmaceutický průmysl. Začal jsem si dělat svůj vlastní výzkum o vakcínách a jejich složkách a chybných údajích o bezpečnosti. V součástí zjištění bylo to, že hlavní pomocnou látkou vakcín je hliník, což pro ní bylo další varovné znamení. Když byla její babičce diagnostikována rakovina prsu, lékař zjistil vysokou hladinu hliníku v jejich tkáních. Řekl jí, že hlíní, který se nachází v běžném deodorantu, souvisí s rakovinou prsu. Čím více jsem se tomu dostávala na kloup, tím více jsem si uvědomovala, že vakcíny nejsou prospěšné pro veřejné zdraví. Jde opravdu o zisk farmaceutických společností. Je to v podstatě totéž, jako hrát ruskou ruletu s našimi dětmi, pokračovala Vogánová. Dostala jsem ohromnou motivaci, Abych se více pustila do tohoto boje, když jsem si uvědomila, že v zemi jsou zaváděny povinné očkovací programy. Bogánová potom založila neziskovou organizaci 50 s názvem Pouč se o riziku. V reakci na jeden z prvních povinných vakcinačních programů v rámci školského zákona SB 277 v Kalifornii. Program SB277, který byl uzákoněn v roce 2015, zakazuje rodičům, aby jako důvod pro odmítnutí očkování svých dětí kvůli škole uváděli své osobní přesvědčení. Když se Vogánová vrátila z demonstrace proti SB277 v Sakramentu, poprvé zažila zastrašování, jak vysvětluje na videu z roku 2015. Popsala, jak při návratu ze sakramenta našla na Prahu domu klíč od vchodu, který předtím schovala v keřích před domem. Ještě ten den jsem nechala vyměnit zámky a o dva dny později jsem si nechala nainstalovat poplašný systém v hodnotě 3000 dolarů, řekla Vogánová. Firma, která poplašné zařízení nainstalovala, ji později informovala, že někdo spustil alarm ve 3 hodiny 45 ráno a okamžitě ho odpojil pomocí hlavního kódu, který podle Vogánové nikdo neznal, pouze ona. Někdo vstoupil dovnitř a prošel chodbou, aktivoval čidlo monitoru a před odchodem z domu ve 3:49 otevřel a zavřel okno jídelně. Po tomto incidentu jsem mluvila s několika bezpečnostními experty, kteří prováděli zastrašování pro korporace, a oni mi řekli, Pravděpodobně odposlouchávají váš dům. Vogánová popsala, jak o několik dní později zjistila, že její počítač, který byl ukryt nad mikrovlnou troubou, byl přemístěn na podlahu doprostřed kuchyně. Na pár týdnů odjela z města a když se vrátila i s kamarádkou, zjistila, že žebřík, který byl umístěný v garáži, byl za oknem ložnice což bylo jediné okno, které nebylo zakryté žaluziemi. Sousedka ji informovala, že den předtím tam ten žebřík neviděla. Po pár dnech našla na jednom z venkovních stolů figurku kachny. Když se mluvila s bezpečnostními experty, řekla jsem jim, že nechápu tu figurku kachny. Ale pak mi došlo, že jsem měla hodně telefonních rozhovorů, kdy se mě lidé ptali, jestli zůstávám doma. Ptali se mě, co budu dělat. A já jsem jim často říkala to nezůstávám doma. Cítím se jako snadný terč. V angličtině sedící kachna. Protože se můžou dostat dovnitř kdykoliv. Takže to pro mě bylo ve skutečnosti docela zneklidňující vracet se domů. Byla to jasná zpráva, opět, že mě sledují. Je to docela děsivé, po všech těch zastrašovacích taktikách je velmi těžké cítit se bezpečně a bezstarostně, ale já neodejdu. Tím míním, že nebudu sticha, protože tohle jsou důležité věci a my musíme ukazovat, o co ve skutečnosti jde v povinných očkovacích programech. Doufám, že budeme moci v tomto boji pokračovat, Možná jsme už jednu bitvu prohráli, ale stále vedeme válku, kterou můžeme vyhrát, uzavřela Volgánová. V příspěvku na Facebooku z roku 2019 Vogánová napsala Pokud by se mi něco stalo, zařídila jsem, aby blízká skupina mých přátel založila akci na GoFundMe pro najmutí týmu soukromých vyšetřovatelů, kteří zjistí všechny detaily. Hodně lidí s tímto nebo podobným posláním bylo zabito, a nastal čas, aby se tyto nesmysly zastavily. Temnota nemůže zvítězit. Když se tak podívám na chudý slovník dnešních mladých, když vidím jejich mizivou slovní zásobu, samozřejmě až na schopnost prznit slova své mateřtiny naprostou absenci gramatiky, přičemž syntax je pro ně něco absolutně neznámého, asi jako černé nebo bílé díry ve vesmíru, tak se ani nedivím, že i jinde to není jinak. Že i jinde mají jazykový problém. Tak se teď podívejme na východ od nás. Jak napsal Vladimír Pojmanov na ruském serveru Fonsk.ru, je jazykový problém Ukrajiny politickým problémem jejího národa, neboť na Ukrajině proběhla druhá vlna totální ukrajinizace. 16. ledna vstupuje na Ukrajině v platnost norma zákona o totální ukrajinizaci, podle které má celá oblast služeb přejít na takzvanou movu, tedy ukrajinský jazyk, jako jediný úřední jazyk. Týká se to podniků, institucí a organizací všech forem vlastnictví, včetně podnikatelů a také subjektů elektronické komerce, do které patří též internetové obchody. Na přání zákazníka může jeho obsluha proběhnout za použití jiného jazyka přijatelného pro obě strany. Informace o výrobcích, zbožích, práci nebo službách musí být poskytovány v úředním jazyce, avšak povoluje se použití slov, zkratek, abreviatur a znaků v angličtině nebo s využitím písmen latinské abecedy nebo řecké alfabety. Cokoliv, jen aby to nesmrdilo ruštinou. Týká se to ceníků, instrukcí, technických popisů, značení, vstupenek, menu a tak dále. Na ukrajinský jazyk musí přejít všechny dětské skupiny a sekce výuky, sportovní haly a knihovny, banky, lékárny, autoservisy, sociální sféra a lékařské služby. Co se týče škol s vyučování v ruském jazyce, s těmi bylo skoncováno hned 1. září 2020. Pokutování budou nikoli kupující či prodejci, ale podniky, mají měsíc na odstranění porušení a jestliže během roku poruší zákon opakovaně, inspektor vystaví protokol na 5100 až 6800 ukrajinských hřiven. Krátce před zavedením zákazu ruského jazyka vyvinul neobyčejnou aktivitu člověk jménem Taras Kremiň, který získal funkci zmocněnce pro ochranu státního jazyka. Na svém facebookovém profilu zveřejnil podrobné instrukce a uvedl poštovní a elektronickou adresu pro ty, kteří rádi píšou udání. Udání lze psát také na oficiálních stránkách zmocněnce, přijímají se prvních šest měsíců ode dne přestupku. Snadno lze uhádnout, co tento jazykový virus udělá se sférou služeb. Můžeme uvést řadu příkladů, jak minulý rok psychicky nevyrovnaní ochránci movy vyvolávali hysterii a skandály kvůli tomu, že s nimi prodejci, řidiči autobusů, učitelky v mateřských školách nebo lékaři jednali prostřednictvím ruského jazyka. Nyní zuživí zastánci movy pořádají štvanici na ruské a ruskojazyčné spoluobčany. Dokonce solidní americké vydání časopisu National Interest okomentovalo novou vlnu ukrajinizace kriticky s konstatováním, že toto nové zavedení nevyhnutelně vyvolá další konflikty v zemi, ve které asi třetina obyvatelstva upřednostňuje komunikaci v ruském jazyce, kde se jeho většina domnívá, že vládní omezení pro výběr jazyka je narušením lidských práv. Podle průzkumu provedeného v srpnu minulého roku zaměřeného na sociální monitoring se ukrajinským jazykem v rodinách dorozumívá 36,3 obyvatelstva, 10,3 rusky, 26,8 oběma jazyky. V prosinci minulého roku společnost Google představila nejpopulárnější vyhledávané dotazy Ukrajinců za rok 2020. Převážná většina byla v ruštině a u dotazů typu: Co je koronavirus? chybí ukrajinský jazyk úplně. Aktivisté Hnutí prostor svobody na konci října provedli monitoring šesti ratingových televizních stanic: 1 plus 1 Ukrajina, STB, Nový kanál, Inter a ISTV. Ukázalo se, že programy vysílající v ukrajinském jazyce zabrali 41 vysílacího času, v ruském jazyce 46 a v obou jazycích 13 A to nehledě na to, že podle zákona nemá být ukrajinský jazyk ve vysílání zastoupen více než 75 Ukrajina se nechce ruštiny vzdát. Odborníci z Benátské komise ještě před dvěma lety ukázali, že zákon o totální ukrajinizaci schválený Vechní radou odporuje Evropské chartě regionálních jazyků a jazyků menšin a také ukrajinské ústavě. Ale ukrajinskou vládu to nezajímá. Osazenstvo sekretariátu, splnomocněné pro ochranu úředního jazyka, tvoří 50 lidí. Na jeho fungování bude v roce 2021 z pokladny vydáno 20,4 milionů ukrajinských hřiven. Kémiň se chystá navýšit počet inspektorů na 75 pro obsáhnutí celé země. Mrzí ho, že během lockdownu, který bude trvat do 28. ledna, nemůže riskovat zdraví svých podřízených a posílat je do obchodů jako tajné zákazníky ale v únoru se Kremiň a jeho špioni pustí do práce. Splnomocněnec má napoleonské plány. Chce převzít zkušenosti z Lotyšska, kde existuje digitální monitoring úředního jazyka za pomoci mobilní aplikace Jazykový přítel. Aplikace umožňuje digitalizovat udání a odesílat oznámení o možných porušeních úředního jazyka v červenci 2021 vstoupí v platnost ještě jedna norma movnogo zákona, která předpokládá povinné složení zkoušky z úředního jazyka. Zkoušky budou muset absolvovat všichni, od školáka až po prezidenta. Je to normální demokratická praxe, ujišťuje Kremiň. To znamená, že Švýcarsko, kde jsou tři oficiální jazyky, Německý, italský a francouzský, nebo Spojené státy, kde jsou v řadě států oficiálními jazyky spolu s anglickým také španělský, francouzský a havajský, považuje za nenormální. Jazykový problém Ukrajiny je politickým problémem jejího národa. Kučma a Janukovič nezvítězili v prezidentských volbách naposledy proto, že slíbili zavedení ruštiny jako oficiálního jazyka. V říjnu 2020 Kyjevský mezinárodní sociologický institut provedl průzkum, podle kterého jsou za hlavní problémy Ukrajiny považovány válka v Donbasu 63%, korupce 53%, nezaměstnanost 43% 40 a vysoké komunální poplatky 29%. Tak co při takovém výčtu problémů hodlá získat ukrajinská vláda, která neutěšený stav v zemi ještě prohlubuje jazykovou diskriminací? A teď jen ve zkratce. Francouzský prezident Emmanuel Macron nedávno citoval napětí mezi fundamentalismem, správnými náboženskými projekty a politiky. Islám je náboženství, které dnes prochází krizí po celém světě. Ve speciálním vydání India Today News Track s Rahulem Kanvalem, a dá se to dohledat na YouTube, řekl islámský učenec Ilias Sharafudin, Islám je řešením celé krize ve světě. Ve Francii bylo nutné osvobodit islám od cizích vlivů, dodal. Útočník s nožem stěl 70-letou ženu. Muslimové v Bhopálu, Bombaji a několika dalších částech Indie mezitím protestují proti francouzskému prezidentu Emmanuelu Macronovi kvůli kontroverzi o zobrazování proroka Mohameda v kreslených filmech. Nevím, jak kdo z vás, ale já jsem zaznamenal, že na seznamu se rozmáhá cenzura jako rakovina. Pravděpodobně ty zákazy, takzvané bany, dává nějaký robot, který textu nerozumí, anebo někde sedí bezpohlavní něco, co vystudovalo obor typu genderová rovnost a mastí si tam ego. Po případě si seznam zkouší nějakou novou formu sociálního inženýrství. Takovou kadenci blokací snad nemá ani Facebook. Jak jsem se díval, tak dotazy na blokace ve velkém začaly někdy v prosinci loňského roku. A jak čtu všelijaké ty diskuze, tak se nikdo nikdy nedozví, za co byl zablokován. Při čtení žádostí na podporu zjistíte, že blokace je velmi častá, ostatně není problém vyhledat si odkazy, kde se o tom mluví podrobněji. Teď jsou nejfrekventovanější blokace za příspěvky proti očkování. Seznam nejspíš pracuje s nějakým blacklistem, možná, že mu ho dali nějaké tajné, možná ještě tajnější, nejspíš cizí služby. To by totiž potom vysvětlovalo ty trvalé zákazy i bez uvedení jakéhokoliv příspěvku či náhlé bany bez nějakého důvodu. Zdá se, že totalitní praktiky z amerických webů se sem přelily blesku rychle a účinně. A vacha, to je pouze zahřívací kolo. Až budou u korita piráti s Bartošem, to bude teprve jízda. Včera jsem se musel štípnout, nebo v deníku Metro se skvěl titulek. Němci se rozhodli pro jehlu. A za hranicemi máme premianta v očkování, Neb ministr zdravotnictví Jens Spán se shoduje s odborníky, že je nutné dosáhnout pro očkovanosti 60 až 70 a jeho národ s ním souhlasí s 75 Jenže v úterý jsem četl, a to prosím i na mainstreamu, že němečtí zdravotníci se nechtějí nechat očkovat tím od Pfizeru. Jak je to možné? Asi v mezičase mezi tou úterní a středeční zprávou někdo položil otázku. Jak nechci? Es war ja ein Befehl. Ordnung muss sein. Tak nevím. Teď už jen zbývá, abychom začali tvrdit, že Kolumbus připluje vodovodem a nasadí nám svěrací kazajku. Ostatně jsme v blázinci. Nebo ne? A nakonec jsem si nechal něco z domova. ČSSD bojuje o život, vedení nemá žádný plán a k tomu prosákl na veřejnost dopis ostře kritizující vedení ČSSD v čele s Janem Mamáčkem. Napsal ho blízký vicepremiéru v Spojenec. Kritický apel z těchto míst straníky zaskočil. No bodejť by ne, když je napsal jeho blízký parťák a Spojenec Předseda sociální demokracie Jan Hamáček a náměstek ministrině práce a sociálních věcí Robin Povšík se znají do školy. Bydleli dokonce na stejné adrese v centru Mladé Boleslavy a ve straně jsou považováni za klíčové spojence. O to větší rozruch mezi sociálními demokraty vyvolal povšíků dopis z přelomu roku, ve kterém tvrdě kritizuje Hamáčkovo vedení strany. V dopise po všech straníkům ve středních Čechách napsal, že strana je na dně a panuje v ní marazmus. Potřebujeme radikální změnu, a to jak personální, tak programovou. Na konci psaní hrozí, že loajalita a trpělivost jeho organizace má své meze. Vedení ČSSD v tuto chvíli nemá žádný plán. Diskuze zda pokračovat ve vládě nebo zda se svými 14 nejednotnými poslanci vyvolávat předčasné volby jsou úplně mimo. Píše Povšík. Naráží tak na loňské vystoupení Jana Hamáčka v české televizi, kde zmínil možnost, že zde zůstane ve vládě po dobu nouzového stavu a poté se poradí, jak dál postupovat. Skritizoval i neschopnost strany přivést na kandidátky zajímavé osobnosti. Naše kandidátní listiny musí reprezentovat ti, kteří mají šanci oslovit voliče. A klidně, ať jsou to nestraníci. Bojujeme o život a musíme udělat radikální rozhodnutí. Dodává povšík. Náměstek, který je díky své blízkosti k Hamáčkovi a ministrině Janě Maláčové považovaný za jednoho z nejvlivnějších hráčů v ČSSD, kritizoval i nejednotný přístup strany k tématu předčasných voleb. Ačkoliv jsme byli všichni v uším vedení žádání, ať se k tématu odchodu z vlády nevyjadřujeme, několik našich nejvyšších představitelů toto téma aktivně otevírá. A místo předseda Švarda kterému byla svěřena příprava senátních voleb a který v této pozici neudělal vůbec nic, dokonce aktivně vystupuje ve prospěch předčasných voleb. Dodal povšík. Kritický dopis Hamáčkova důvěrníka sociální demokraty zaskočil. Ani ne tak obsahem, jako tím, z jakých míst kritika zazněla, tedy od Hamáčkova blízkého člověka, a navíc od neúspěšného volebního lídra středočeské ČSSD, který se loni nedostal ani do zastupitelstva středočeského kraje. Nikoho neodsuzuji, ale osobně bych něco takového nenapsal. Razím zásadu, že když se děje nějaká chyba, hledám ji nejdřív u sebe, ne u druhých, řekl poslanec a náchodský starosta Birke. Podle statutárního místo předsedy strany Romana Onderky se povšíkem nadhozená témata řeší ve straně již delší dobu. Jde o vnitřní diskuzi v ČSSD, která není ani nová, ani překvapující. Běží s různou intenzitou už dlouho. Ta témata jsou živá v celé sociální demokracii, dodal druhý muž ČSSD. Ministr vnitra a šéf strany Jan Hamáček nechce o vnitrostranických záležitostech a dění ve straně hovořit na veřejnosti. Jsem rád, že v ČSSD probíhá interní debata o dalším směřování naší strany. Stojím o to, aby byla co nejotevřenější. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, že se jedná o interní debatu, nevidím důvod ji vést v médiích a jakkoliv ji komentovat. Napsal vicepremiér. Povších potom svou kritiku směrem k Hamáčkovi zmírnil. Podle něj interní debata ve straně pomohla a nyní vítá Hamáčkovu snahu vyjednat volební spolupráci se zelenými. Předseda strany Jan Hamáček nyní prosazuje myšlenku sociální demokracie jako integrátora levicových myšlenek, osobností a proudů. To je pro mnohé členy poměrně nový a radikální přístup, kterému svým textem středočeským sociálním demokratům vyjadřují jednoznačnou podporu, uvedl Povšík. Spolupráce s menšími stranami od středu doleva může být pro ČSSD rozhodující. V předvolebních průzkumech se pohybují na pětiprocentní hranici volitelnosti do poslanecké sněmovny. Myslím, že tohle si zaslouží malou poznámku. ČSSD byla historicky vždy levicovou stranou. Bohužel současnou ČSSD řídí pochybní politikové, v mafiánských kruzích se tomu říká rodina, mimo jiné i lidé, jako jsou Poche a Petříček. Jejich politikou je naprosté lokajství a podpora agresorských zájmů Spojených států a doslova psychopatická nenávist k Rusku, takže jsou s ní a TOP 09 a novotného ODS. A pokud se podíváme na rektální alpinismus vůči Bruselu, což také nepochybně plyne z členství v Aspenu, potom se nikdo nesmí divit, že tato ČSSD je naprosto nevolitelná. Vedení sociální demokracie už za sobotky odkopla své voliče, byli to voliči prezidenta Zemana a odpůrci organizované imigrace. Byla to strana voličů středního a staršího věku, strana zaměstnanců, strana vyrovnané zahraniční politiky, žádná strana mladých městských liberálů a různých úchylných seskupení. A poněkud úsměvná je jejich současná snaha spojit se se zelenými. Jak to tak vypadá? ČSSD v její současné podobě nepomůže ani svěcená voda, natož její současní provaření vedoucí politici. Když se podíváte na hodinky, tak zjistíte, že vymezený čas utekl jako voda a monitor zase zakotvil, aby doplnil palivo a mohl v pondělí znovu vyplout. A protože jsme dnes spoustu času věnovali Spojeným státům, tak i ta závěrečná, jak jinak, jako vždy nedokončená písnička, k ním patří. Od mikrofonu studia Kalich a jeho monitoru se s vámi do pondělí loučí Ivan Votava, ovšem nezapomeňte na to, že dnes po deváté hodině můžete slyšet druhý díl čtení z knihy Evropa v agónii pochodu smrti 1944 až 1945. Naschledanou, přátelé.